Skladatel Benny Bianco a produkční skupina Stargate si dali v roce 2012 za úkol napsat pro barbadoskou krásku Rihannu nový druh písně, trošku špinavější, dospělejší, aby na své nové, v pořadí už sedmé desce, byla zase trochu jiná. V podstatě chtěli napsat song, jako by byl pro rapera. A povedlo se, zvlášť když k němu dodala text samotná zpěvačka Sia, který měla hotový během pouhých 14 minut. Benny byl po dokončení finální verze trošku na pochybách, že Rihanna její kvality ocení, ale z Londýna přišla zpráva, že si ji hrála 7x za sebou a byla nadšená. Natáčelo se, stříhalo a mixovalo z různých koutů země, holt 21. století a technika, a Diamonds s přehledem opět zbořila hitparády, dokonce tak silně, že se zpěvačka dostala společně s Madonou a dívčí skupinou Supremes nejúspěšnější umělkyní v historii americké Billboard hitparády. Když už jsme zmínili i královnu popu, video k písni se natáčelo v kalifornské Mohavské poušti, kde před lety točila svůj malý úžasný film k songu Frozen i samotná Madonna. No a teď už diamantový Barbados v celé své kráse. Rihanna na Rádiu Čas.